velmi známou kapelu z české scény, jedním ze zakladatelů tyhle tý scény, tady extrémní muziky, který začali hodně, hodně brzo. Vydali skvělý CDčko, vydaný časopisem Pazán, takže kupujte Pazán a podporujte Dobrý Čímor, který vám za chvíli zahraje. So this band is from the Czech scene, and they are one of the founding extreme bands that played back in the 90s. So come over to support them, they released their second CD at the Pažád magazine. So this is Dobrý Čímor! Yeah.
Thank you.
Thank you.
Let's go.